A je to tady. Zatímco já jsem se vracela, byla jsem v letadle dlouhý let, vracela jsem se z USA, tak se tiskla tahle kniha. A druhá v pořadí, moje knížka, první vycházela v roce 22 a tahle vyšla 21. 5. 2024. A když jsem dorazila domů, tak už na mě čekala doma. Takže dorazila spolu se mnou ve stejný den. A já se moc těším, až dorazí i k dalším z vás. Vím, že už teďka je u stovek z vás a další je na cestě. No a teď vám chci tu knížku malinko představit, co tam najdete, v čem vám může pomoct. Tajemství lásky k sobě. Jak být šťastná v životě, v partnerství i v poslání. Přestože tam promlouvám hlavně k ženám, možná bude inspirující kniha i pro muže, kteří se tak o ženách mohou ledacos dozvědět. Tak jako my ženy například milujeme knihu Cesta pravého muže, která je určená chlapům od Davida Deidy, tak možná i tohle bude taková inspirace, jak vlastně fungují ty ženy, jak přemýšlí, co řeší, takový pohled i do života žen, ale jsou tam témata univerzální, která nejsou jenom pro ženy. A je to soubor, základ je otázky a odpovědi. Používala jsem hlavně otázky od žen z kurzu Láska je tvůj zdroj a moje odpovědi na ně. A dotýkáme se témat rodičů, rodičovství, partnerství, intimity, pocitů sebedůvěry, i takových těch bolavých témat, jako je třeba zneužití, pocity nedostatečnosti, komplikované vztahy v rodině a tak dále. A současně, kromě otázek a odpovědí, tam najdete i takový boxíky. Já vám nějaký ukážu. A si tady třeba takový rámeček, co je tady, jak na jizvy. Jo? Tam je takový vlastně jakoby návod, jak pracovat s léčením jizev. Nebo jiný rámeček, jak zrušit nefunkční vzorce skrz konfrontaci, sebeocenění a pozitivní zaměření na tělo. A nebo, co tu ještě máme, a inspirace do vztahu. A pak jsou tady otázky typu náš vztah je v krizi, nedokážeme se domluvit. Nebo matka je citově chladná a nerespektuje mě. Nebo pořád se s někým srovnávám. Takže tam najdete mnoho takových otázek a odpovědí a úplně na konci pak zase rozhovor se mnou i s fotkama ze života. A taky ještě dostáváte dárek. Jo? V té knížce tady máte dokonce 2 QR kódy na bonusový zdroje ke knize, další materiály a na meditaci, kterou si můžete stáhnout. Takže knížka je nadupaná dárečkama a u příležitosti jejího vydání máme i speciální akci doprava zdarma, zvýhodněná cena na knihu, navíc ještě další bonusový video ode mě a překvapení, o kterém se dozvíte už brzy. Všechno najdete na mém webu denisapalečková.cz.